Jdu zapasit místo Dema proti přírodě. Sounds like Saturday night in Prague. To je to auto arena. Za mě asi největší gala večer, co tu jakoby byl na Československu. And I want to be put next in line for the Octagon title against whoever wins with Vermola and Kinkel. I don't need steroids. I have nature, I have clear water and this is real power. Strašně spadická kytka, takže no samozřejmě káčku by bylo nejlepší, ale já jsem takový tak bodový zápasník, takže já budu vítězství jako na body, ale samozřejmě budu se snažit to knockoutovat. Rinku už to je můj soupeř. S tím zápasním večer. Budu tam já Dárkovičku. To dneska bylo proti přírodě, budou tam pandy a bude tam tahle kytka, takže dostanou co pro to. Kaskadéři. Jsem tady, protože mě oslovil mě kapitán Demo, jestli mu nechci pomoct jako s vystoupením, tak já budu vlastně zastupovat jeho tým. Budu zápasit místo Dema proti přírodě. Příští týden tady mám zápas, takže nasahuji atmosféru. Ještě nemám úplně takovou tu krutou dietu, kterou jako mám, ale mám ji čerstvě, začal jsem včera, takže ještě se to dá zvládnout. A kdyby to bylo třeba v úterý nebo takhle, to už do toho nešel, ale dneska to ještě zvládnu. Jsem sice unavený, ale tohle ještě dám. Co? Začíná jak vypadá včera, to ještě včera to bylo takové hala bala, ale teďka už to začíná mít nějaký smysl. Teďka čekáme na generální zkoušku, takže ten koncert vlastně půjde úplně od startu. A máme nějakou 10. písničku, takže mám nějakou dobu čas. Potom snad zajdu domů, vyspím se a večer na ostro tady. I always I go they are alpacas. Very wild sound. Sounds like Saturday night in Prague. But very late night. The most important in my preparation is trip to the Warsaw. Usually I there do my fight camp. I have a lot of sparring partners there, very good and experienced sparring partners. And when I come back from Warsaw, I spend time here. I have a lot of calm here. I make a couple bad decisions, like weight division, welterweight. I cut a lot of kilograms. It was very hard for me and I wasn't myself. I think this is one of the biggest reasons I lost that fight. And of course, people around me. Now I have good team, so this is big reason too. The injury that kept me out in December was a herniated disc. So the disc in my spine inflamed and was pushing on the nerve. It disabled all my left side, my lat, my tricep, my shoulder. So I was unable to use my left side for a couple of months. Robert Blaichek, I think he's from a boxing background. I've watched his fights. He likes to punch. He likes his jab and 1-2.
and cornering people and throwing his swings. So he's meant to be a black belt on the ground, but I don't think he's going to want to use his ground game against me. It's a fantastic matchup for Lee. Lee's fought the best in the world. He is one of the best in the world, and I can see Lee dominating. And I do believe you're going to see the best version of Lee Chadwick yet. The statement I want to make with Octagon is I want to show the real me. This time I want to bring me A-game. I want to show I can be a champion again. I want to take Robert out in good fashion. I don't want to beat him on points. I want to take him out. And I want to be put next in line for the Octagon title against whoever wins with Vermola and Kinkle. Tak jsem to musel nakonec dokončit s fackou, ale já myslím, že příroda dostala něco pro to, takže v pohodě. Tak už na mě nemluvte a nechte mě na tom pohrát. Příprava trvala vlastně jako déle než 3 měsíce, protože jinak jsem myslel, že půjdu Ostravu, pak mi to přehodili na Liberec, nakonec to tu arena, což samozřejmě nebudu si stěžovat, ještě když jsem na hlavní kartě, ale trénoval jsem dlouho, poctivě, řešil jsem každý detail, ta minulá příprava, to byl jeden velký průser. Jo, to jsem prostě naskočil do tréninku, ještě jsem měl spíš rehabilitovat, nebyl jsem úplně OK, ale tohle byla normálně komplexní kvalitní příprava. Předtím to bylo fakt taková jako takový skok do hlubokých vod a zvládl jsem to. Myslím, že z toho i těžím, že mě to vlastně jako posilnilo, že jsem se jako neposral a tu minulou přípravu, která byla fakt krátká, do toho šel. Všechno je to o detailech. Já si myslím, že hlavně ten vrcholový sport je teď jako o detailech. Ještě kor MMA, že jo. Člověk musí počítat s tím, že musí v té přípravě improvizovat, přijdou zranění, jakékoliv jiné věci, váha jde, nejde. Jo, něco se stane, cokoliv, člověk onemocní, takže nikdy to není tak, jak si to člověk plánuje, a když jo, tak pak někdo přijde a úplně to smete. Myslím si, že oproti poslednímu zápasu je ve skvělé formě. Poslední zápas vlastně nastupoval, měl pár týdnů na přípravu, teď má za sebou nějaký 3 měsíce, takže myslím si, že bude rapidní rozdíl. Vidím to, že to bude těžký tam zápas a Matěj si to urve, takovou tou urputností a silou. Poznal jsem, co je to hlad, co je to být bez vody, do toho ještě saunovat, tak si to umím vychudat pořádně to jídlo. Už předtím jsem byl jedlík, ale tím jsem si to ještě víc prohloubil, ten vztah k tomu jídlu. Takže po zápase to zase bude nezastavitelné. Cítím se dobře jako outsider, protože vždycky jsem byl jako já ten, který měl jako 100% vyhrát a podobně, takže v tomhle si můžu aspoň tak odpočinout, ale i tak je to na mě velký tlak a těším se na to. Je to O2 Arena, za mě asi největší gala večer, co tu jakoby byl na Československu. I go here also in the winter.
Sometimes here, this is valley, so it's much colder here always than in the city. So sometimes minus 20. Every weekend I come here and clear my mind. This is my church, and this is for me. This is free energy and natural doping. I don't need steroids. I have nature, I have clear water, and this is real power. Now I'm fighting for Octagon. This is one of the best European organization. Grow up very fast. So I focus on the Octagon now, on my opponent Lee Chadwick. And after the fight, I think this is natural way to fight on the title. So this is my aim. I don't have one opponent which one I want to fight. My main goal is still grow up, still make progress and fight with the best. So Lee Chadwick is very experienced guy. After this fight I won't go forward and looking for next very good opponent.